dneska jsme se samozřejmě těšili hodně na ten zápas, měli jsme předtím přestávku 14 dní. Myslím si, že jsme ani nezačali špatně, drželi jsme míč, kontrolovali hru, ale pak jsme si zbytečnými ztrátama v prostředku dostali jsme soupeře nebo trošku na koně a sebe jsme dostali pod tlak a soupeř se vytvořil pár nebezpečných situací. A do poločasu si myslím, že to bylo už takové vyrovnanější a říkali jsme si o poločase, že to musíme zlepšit, že musíme přitlačit, že jsme viděli, že tady nebude lehké utkání a i když nás soupeř potrestal zase jako z takového breaku, dokázali jsme na to zareagovat rychlým gólem a pak naštěstí jsme dali druhý gól a otočili jsme to k náš prospěch. Když jsme ten gol, byl jsem strašně naštvaný, protože de facto soupeř v té druhé půli si jednou dostal za tu půlku do toho momentu a dali nám gol a bylo to tam vlastně pár chyb po sobě a úplně zbytečný gol, takže jsem byl naštvaný, ale furt jsem si říkal, že to je 60. minuta, že tam času je dost jako to otočit a museli jsme jako přidat každý z nás a myslím si, že jsme přidali a strašně rychle, je strašně důležitý byl ten gol na 1-1, který nám dal trošku i klid a pak jsme to rozhodli náš prospěch. Druhý gól, měli jsme out a chtěli jsme to zahrát rychleji. Já jsem se natáhl na stopera do vápna a vždycky to je příjemné pro toho stopera, protože vlastně smí faulovat a Faška mě viděl dobře a dal mi to včas, tak zkusil jsem se otočit a vlastně jsem si otočil, ale pak, jak jsem to chtěl prostrčit, tak on to zablokoval a se štěstím se mi ten balon odrazil a viděl jsem, že tam prostor mezi golmanem a obranou, chtěl jsem to prostrčit Lacovi, dával jsem to pravou šatli, aby to bylo rychlejší, protože jsem ten balon měl před sebou jako na pravou nohu, aby to bylo rychlejší a před Lacem si myslím, že to jeden ze stoperů tečoval a vlastně spadlo to do sítě, takže jsme za to strašně rádi, dneska jsme se nadřeli tady a byl to těžký utkání, byl super, byl kvalitní, nebo bojovný spíš, jak možná ne až tak fotbalově kvalitní, ale strašně bojovný a viděli jsme, že budou hrát to všechno a chci je taky pochválit, ale naštěstí i ten těžký zápas jsme dokázali zvládnout. Tak to je fantazie, jsem rád, že ten druhý gol padl na tady tu stranu, že jsme mohli tady pod náš kotel oslavit. Tak my jsme zvykli na tu fantastickou podporu a chtěl bych jim moc poděkovat, že zase jeli přes celou republiku za námi. Byli tady hodně skvěle fandili a moc jim děkujeme a věřím, že si ještě užijeme pár hostování vítězných a že to oslavíme a užijeme si cestu zpět, jak my, tak naši fanoušci. Přeskáme jince, přijeli jsme fandit do Teplic, paní pičo, paní! Ďakujem fanúšikom veľmi pekne za túto cenu a za vašu podporu. Držte sa.